Vážení diváci, přeji vám pěkný a pokojný večer. I dnes pokračujeme v zamyšlení nad hesly jednoty bratrské. Dlouhé zimní večery nám poskytují nádhernou příležitost společně se zastavit a rozjímat nad Božím slovem. Mnozí máte jistě vlastní zkušenost, že čas strávený u Božího slova vás duchovně obohacuje a nově inspiruje. Text pro dnešní biblické zamyšlení jsem vybral z Žalmu 118, verš 14. Hospodin je síla má i moje píseň, stal se mou spásou. Povšimněme si třech výrazů, které se zde vyskytují. Síla, píseň a spása. Pojďme se nyní zamyslet nad těmito slovy. První slovo žalmisty je síla. Každý chceme být silní. Nikdo netouží zůstat v životě slabý. Přesto se nám v životě stává, že nás okolnosti překvapí a my máme pocit, že už dál nemůžeme. Kde můžeme v těchto situacích získat sílu? Odpověď je snadná. No přece v Bohu, On je naše síla. Pojďme se podívat na příběh ze života starozákonního krále Davida, který je zapsán v první knize Samuelově 30. kapitole. David se zde dostal do situace, kdy mu nepřátelé zajali rodinu a odvedli ji do zajetí. Bylo mu z toho úzko a plakal. David však věděl, co má dělat. Se svým žalem šel před tvář živého Boha a modlil se. Tento příběh nám říká, že David našel posilu ve svém Bohu. Nechme se postojem Davida inspirovat. Předejme v modlitbě Bohu své těžkosti a prosme o posilnění. Často budeme překvapeni, jak Bůh odpovídá. V Žalmu 121 čteme tento text. Pozvedám své oči k horám, odkud mi přijde pomoc? Pomoc mi přichází od Hospodina. On učinil nebesa i zemi. V životě lidí se objevuje bolest a někdy smutek. Žalmista klade otázku, odkud mi přijde pomoc, když mi je v životě těžko. V druhém verši odpovídá a říká, že pomoc přichází od Hospodina, Boha, který učinil nebesa i zemi. Bůh od nás není vzdálený. Je to dárce života, který nám chce pomoci. Bůh s námi chce mít vztah. Nabízí nám ochranu jako dobrý pastýř. On nás nezradí, své věrné neopouští ani v těžkých dnech, ani v nemoci. My, kteří jsme poznali Pána Ježíše, víme, že je nám nablízku a slyší naše prosby. Prorok Izajáš činí toto prohlášení a říká, On dává zemdlenému sílu a dostatek odvahy bezmocnému. Někdy navštěvuji nemocné, abych je pozbudil Božím slovem a modlitbou. Vždy mě však velmi potěší, když zjistím, že daný bratr nebo sestra se příliš netrápí nad svou nemocí. Místo toho z radosti hovoří o tom, jak je Bůh posiluje a někteří dokonce přinášejí slova pozbuzení a naděje druhým lidem kolem sebe. Jejich pokojné srdce je často lékem na ustaranost a trápení dnešní doby. Druhé slovo úvodního žalmu je píseň. Ten, kdo je Bohem občerstven a posilněn, s radostí zpívá Bohu písně. V žalmu 71.8 čteme Z mých úst plně zní tvá chvála, den co den tě oslavuji. Slova vděčnosti a chvály jsou pro Boha líbeznou písní. Rád naslouchá zpěvu Božího lidu. Proč vlastně lidé zpívají? Mohli bychom říci, že zpěv je darem od Boha. Pán Bůh nám dává možnost, abychom k jeho slávě zpívali a písni mu vyjádřili vděčnost. Věřím, že biblické písně zpíváme k Boží slávě s touhou oslavit našeho Pána. Je to zvláštní,
ale zpěv přináší radost a pozbuzení i nám lidem. A Bůh chce, abychom mu takto zpívali. Raduje se on i my. Dospělý člověk se často stydí projevit své city. V textu písně však máme příležitost říci Bohu, co máme na srdci. Můžeme vyjádřit svou radost, vděčnost nebo i smutek. Není potřeba skrývat své emoce. Opakem zpěvu a chvály je reptání. To je moment, kdy člověk přemožen těžkou životní situací začne vyznávat negativní slova a stěžovat si, jak jsou okolnosti neřešitelné. Bůh nemá reptání rád, neboť jde o vyjádření naší nevíry. Reptající člověk nevěří Bohu, že má moc změnit danou situaci. Starozákonní Izrael byl za své reptání často trestán. Třetí slovo úvodního žalmu je spása, neboli záchrana. Bůh nás zachránil obětí Pána Ježíše Krista. Nejsou to naše skutky, které nás zachraňují, ale Boží milost, kterou máme uchopit vírou. V Kristu máme vykoupení a odpuštění hříchu. Jaké jsou důsledky spasení v životě člověka? Je to světlo pro život, vděčnost, láska k Bohu, radost ze záchrany a také touha Bohu sloužit. Jak nádherný to dar, Bůh nám poslal zachránce, Pána Ježíše Krista. Přečtěme si společně ještě text z Matouše 24. kapitoly, verš 13. Ale kdo vytrvá až do konce, bude spasen. Své spasení můžeme ztratit a tak vás chci pozbudit k věrnému následování Krista. Milujme Pána Ježíše celým svým srdcem. Závěrem bych krátce shrnul dnešní zamyšlení. Žijeme svůj život v síle, kterou čerpáme od svého spasitele? Pokud to nečiníme, co nám v tom brání? Nedejme se zastavit nesmělostí ani leností. Hledejme svou sílu v modlitbě a v náručí Pána Ježíše. Zpíváme Bohu oslavné písně? Čiňme to z upřímného srdce a z radosti. Bůh je hoden naší chvály. Písní vyjadřuje Bohu své pocity a emoce. Nebojme se to činit. Jsme vděční za spasení. Ten, kdo zakusil milost vykoupení z hříchu, se stal novým stvořením v Kristu. Už se více nechce vracet k hříšnému způsobu života, je to milost či život v Boží přízní. Buďme tedy vděční za svou záchranu. Přeji vám pěkné dny prožité v Boží blízkosti.